Zdraví vás Mildr u dalšího pokračování Let's Play ze hry Assassin's Creed Rogue. V předešlém díle jsme získali nebo sejmuli prvního templářského zmetka. Získali jsme samozřejmě nějakou skříňku, ale koukám, tady je nějaký naval ship na mapě. Takže třeba jim trošku pomoct. Uvidíme, jestli to stihnu, protože tady jedna loď už dostala pěkně na prdel. A není na tom dvakrát nejlíp. Ještě tady je nějaký nepřítel někde. Takže ho zkusíme malinko nakoplit. A narazíme do něj. Tak a nalodíme to rovnou. Dobře, nepřátelský kapitán. Hele, myslím, že máme i dělíčko, paráda. Aha, tak ono funguje docela přesně, koukám. Když to nestřílí dělovou kouli, ale... Nebo možná jako jo, ale je to o dost přesnější než... Vybrojo, my to můžeme šít skoro, wow, kolik jsme měli rán, jako docela hodně. Tak kdybych teďka nestřílel mimo, tak těch 15 ocásků můžu víceméně postřílet pěkně ze své lodi. A nemusím se ani naloďovat. Tak to je taky docela příjemná novinka. A je to. No, získaný lup je docela luxusní, dámy a pánové, jako 100 kovů, to možná budeme moct něco vylepšit. Samozřejmě Morrigan si opravíme, což by měla být nějaká bohyně války, nebo tak něco, to tam bylo vysvětlované, úplně v prvním díle, myslím. Tak, a tady už máme někoho zeleného. Dobře, okrást a tak dále. Dockwith Elliot Ship. Jo, máme teda zakotvit se s přátelenou lodí. Jestli jim pomůžem s opravama nebo dostaneme nějaký suroviny, nevím. No nekecej, ty brďo, dostali jsme litr jako odměnu na 5 členů posádky, tak to je docela pěkný. Takže těchto naval battlů bychom si určitě měli všímat, protože tady čeká docela dost kořisti. Já teda ještě opustím kormidlo a mrknu hnedka dolů. Protože sakra 100 kovů, to můžeme hnedka něco vylepšit. Není nutný ani tak, jako dělá. Ale spíš bych vylepšil pancíř, pokud by bylo možný. Jakože je možný. Ten chci jako přednostně, to určitě. A koukám, můžeme i děla, nebo sílu dělové... sílu dělové koule nemůžu, to je škoda. Ale těžkou střelu můžeme. No pozor, abych si to nepetl s tou střelou, kterou máme. Kterou máme vepředu, že jo? Já tam dám sílu dělové koule, asi, dámy a pánové. Pancíř trupů, ten nemůžu, proč? Jo, protože to docela stojí. Wow. Ale ty děla na straně lodi, ty dvě mě nespasí, já bych spíš dal sílu dělové koule. To jako určitě. To si myslím, že bude luxus. No jasný, a tady už to stojí docela dost. A
momentálně si asi nemůžem už nic dovolit. Fajn, to stačí. Však to stačí, já jsem spokojený, dámy a pánové. Trošku silnější střely a lepší odolnost, co víc si přát. No páni, už máme pěkný kloun, hezky. A ten je teda masivní. Dobrá tedy, tak to by bylo něco k těm námořním bitvám, nějaký to vylepšeníčko naší lodi. A teďkon se vrhneme samozřejmě na hlavní příběh zase, protože bez toho nebudu moc dále vylepšovat. Dáme tam rychlý cestování. Akorát teď musím otočit loď. Což si myslím, že půjde docela dobře, protože teďka tady je taková vlna, která nás žene tým směrem, ale zase byl proti vítr. Nádhera. Takže odcestujeme do River Woolly. A doufám, že ten překlad nebude tak jakoby špatnej, no. V té River Woolly to bylo furt v angličtině, ale tak nevadí, dalo se to. Nemůžu se skoro hýbat. Wow, zanáší mě to doprava. To je jaký bordel. Tak. A main mission je tady. Fajn. Jdeme tam. Každopádně někdo tady je, wow, jako vyhlídka vážně. A dá se tady někde zakotvit. Nebo musím jenom... Nedá se nějak extra zakotvit, takže my musíme vyloženě takhle... Ups, do vody. Což je nepříjemný. Ale tak tady to nevadí, tady nejsme právě v Severním oceánu. Tady jsme někde úplně jinde. A neměla by tady být mrazivá voda. Takže tady nám koupačka moc vadit jako nebude. Každopádně, tady na vrcholu nejenže máme vyhlídku, ale někde se tu nachází, dámy a pánové, a i fragment animu. A o ten mi samozřejmě jde. Jo, ten se nachází rovnou na tom seskoku, takže OK. Ale tamhle je nějaký pohoří, takže čistě teoreticky možná jenom v tomhle zálivu. Hele, jsme přímo jakoby rožnuli. Přímo jsme rožnuli a i maják. To je moc pěkný. Sice nevím, jaký to má výsledný efekt, ale... Dobrá. Tady se můžeme vrátit na loď, ještě že tak. Tady zase na pevnině se nachází bedna. No, abychom si to mohli jako ukázat, že když už jsme u toho. Navíc tady stejně máme návratovou lodičku. Alespoň doufám, že je návratová. Jo, tady jedna je. Takže to není kdo ví jaké zdržení. Zdá se, že oni ty lodičky návratový dali možná na každou, tak na každý takovejhle výstup, aby to nezdržovalo. Když už se musíte doplavit na břeh, tak ať o to nemusíte jakoby plavat zase na loď. Ono třeba v tom Severním moři je to nepříjemný v tom, že... že... vás ta voda zabíjí, že jo. Je to moc studený. Tak, na lokaci jsme se mrkli, je to nádhera, samozřejmě jako vždy. Noční městečko a zdá se, že kotvíme automaticky. Máme zde Albany, červenec 1754. No, že by to tu bylo už konečně přeložené? No, bylo by to fajn. Možná tam jenom netrefili jeden úsek, kdo ví. A jak jsme na tom tady? Jo, progress further, takže to máme smůlu. A máme zde 6 čestek, 10 collectibles, pak jsou zde nějaký vyhlídky, aktivity a úkolový předmět.
Ale krom toho, zde máme zakázanou lokaci. Ajajajajaj. Takže převážně nepřátelská záležitost tady. Musíme to oběhnout vpravo. Tady maličko vlezeme do nepřátelské zóny, ale myslím si, že to by nemělo vadit. K sakru. Dobře, všichni jsou to nepřátelé, to beru. Ale koukám, naštěstí tady máme cestu přímo pro asasína. Můžeme se krásně dostat bokem na místo, na které potřebujeme. To je moc pěkný. Tak jo, fešáku, tebe si podám. Co pro mě máš? Vůbec nic, ne? Berserker dart, výborně. Když už jsme u toho, tak si je tam rovnou můžeme navolit. A chtělo by to lepší v opasek. Aspoň tak na 10 čipek byl bych spokojený. Takže sekvence druhá. My lidé, neboli mý lidé, no. Trošku zvláštně přeložené, ale... You're here. Congress is still in session. George Washington and his militia have fired on French troops under Jumonville. The French are calling it an act of war. George Washington. You mean Lawrence's younger brother? Yeah, it's the same. Speaking of Lawrence Washington, since you eliminated him, James Wardrop has moved up in ranks. All the Templar resources are at his disposal now. What about the manuscript? My sources in New York confirm that Wardrop has it. I also learned that he is here at the Congress under heavy guard. Shay, find Wardrop. Get that manuscript. Tak, tak, skříňku máme. Liam and I will make sure he doesn't escape. Skříňku máme, teď už potřebujeme samozřejmě ten rukopis, protože bez toho se nic nepřeloží, že jo, to jako ani prd. Nechce se mi ale věřit, že by George Washington kooperoval s Templáři. To bude asi nějaký fail. Nicméně jdeme tam. A byl tady nějaký podúkol, propište se na kongres a zůstaňte neodhalení. Jasný. Jak jinak? Jojo, fešáku, pojď ke mně. Dáme si kudličky. Tak jo, tenhle to má spočítaný. Tamhle to je, tady ty dva můžu zabít vyloženě v tomhle rákosí. Tahle ta dvojitá vražda je trošku nebezpečná, ale je proveditelná. Nicméně já to vezmu tady touhle cestou. Bude to risk. Bude to risk, ale zandáme to. Nádhera. Krásná práce. Když už teda nejsme... ...odhalení, tak tady můžeme zůstat. Haleme se, tohle člověka znám. That must be the Templar William Johnson. Perhaps he has the manuscript. Or knows where it is. As I have stated previously, I believe we need a national union, granted by an act of parliament, but bringing greater independence to our colonies. The French are an immediate threat, and we are ill prepared to face them. To put it bluntly, the colonies must join or die. Tenhle Templář, tenhle ne. Rousing speech, Master Franklin. But do you truly believe Great Britain will grant her colonies autonomy? They have little choice, Master Johnson. You know the remoteness of this frontier better than most. Yes, but let us leave politics for another day. I wanted to thank you for your research. Of course, of course. In the brief time I could examine that box, I could tell it was something unique. From ancient Egypt, you said? Well, as I mentioned in my letter, I am quite ready to electrify it. Excellent. We will have the box delivered shortly. As for the manuscript,
Captain? I apologize, sir, but Master Wardrop refused to hand it over. He said the risks were too great. The risks? Ah. I apologize. You will have the manuscript and the box in the briefest of delays. You mean the excuse for a uniform? Run to Fort Frederick and tell Master Wardrop he had better cough up the manuscript post-haste. Else I will have him scalped. Oh, whoa, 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 whoa. I can't let that lobster captain reach Wardrop. Tak jo. Stop! Stop! Posla máme sejmout. To nevím, jak toho mám docílit. Takhle ho nesejmu, protože... mi tak akorát uniká. Cíl dorazil na místo. Aha, dobře. Tak jo, dáme si sprint ještě jednou. Tentokrát se nesmíme zaseknout. A přemýšlím, jak zvolit zbraň. To si děláš srandu, on přežije dva výstřely z pušky, jo. Tak jo, trošku si zafajtíme. Au. Každý asasin se musí procvičit. Au, to bolé. A je to. No, teď už jenom zebrat samozřejmě nějaký ty náboje a šipky, pokud teda máme tu možnost. Berserker darts plné. Ale to, že jsme sejmuli tady toho fišáka, vůbec nic nezměnilo. U sebe nic nemá a... zabijte Wardropa ze vzduchu. Dobře, tentokrát se to pokusím nepohnojit a... opravdu ho sejmu ze vzduchu. Dobře, šenty máme. Alias popěvek námořnický. No a teď se jenom musím dostat do pevnosti. By the way. Hodil bych tam spíš asi nějaký ty rage šipky. Darma se tam dostanem, vypadá to, že snad možná i ano. Ale jenom to tak vypadá, dámy a pánové, realita je úplně... no, pozor. To je jako vážně, že se tam nedostanu tady. Přímo to vybízelo. K tomu, abych se zachytil. No, ale ani prd. Do pevnosti musí vést někudy nějaká cesta. A ta cesta je tadma, dámy a pánové. No a samozřejmě to bude ta nejdelší cesta přes pevnost, o které vím. No a když už jsme tady, tak tady někde byla i truhlice, ne? Jo, ta se nachází úplně tamhle dole. Ale my se k ní můžeme dostat. My se k ní můžeme dostat, protože... tady je to samozřejmě vyšplhatelné. Tak jo. Alespoň doufám. Ač jestliže ne, tak mě asi šlehne. Ach jo, a dobrý, je to v pohodě, stačil jenom trošičku lepší úhel. Tak. Výborně. A zpátky do sedla.
Najdeme Jamese Wardropa, zebereme rukopis, vypadneme. A vlastně bychom měli mít už úplně všecko. Já si myslím, že ono se to zase nějak zvrtne, že to nebude jenom tak. Tak jo, jsme v zakázané oblasti. Koukám, hustota stráží není kdo ví jak velká, což je dobře. Tak, teď to bude potřeba sejmout tamhle toho fešáka. Povede se mi to. Dělej, naskoč tam, hupsni tam, to je ono. Ten se teď postará o zbytek. Nádhera. Ty brďo, toho máme sejmout. Ne, neříkej mi, že tohle to znamená desynchron. To ne. To mi neříkej ani ve snu toto. No. Ještě že se nacházíme přímo tady. Ale vím, že někde tady za tou chajdou bude on, takže musím jít tímhle směrem, tam, tady to nějak přeskákat na tu chajdičku a mělo by to být v pohodě. Akorát toho strážného nemůžu sejmout jakoby klasicky, ale musím ho uspat. To bude úplně nejbezpečnější. Tak jo, hajej dadej. My pak máme pana Wardropa. Asi nejsou tak úplně jistý teďka, ale... Dobře, za chvilku by se měl probrat a i tady fešák. Tak ho opět uspíme. A je tam. Je tam ze vzduchu, krásně. How free will you be when the French undermine these squabbling colonies? These colonies would be far better off without the Templars pulling the strings. We bring order from chaos. If everything is permitted, no one is safe. On znal ten kodex. Even the devil can quote scripture to suit his own purposes. Ah, zasel semínko pochybnosti možná. Tak, máme uniknout ze zóny. Tak teda dobrá. Uniknem teda. No tak. Teď je to v pohodě, vůbec mě neviděj. No, bude to tadma? O, relativně. Relativně vzato. A doufám, že tady teď neumrznu. 100% synchron, tak se mi to líbí. Hodíme hodnocení a jdeme dál, dámy a pánové. A vzhledem k tomu, že nemám synchronizovanou vyhlídku, tak se myslím ani nebudu moc nějak portnout teďka. Myslím, že ne. Semka nemůžu. Ale hlavní vzpomínka... To mi to ukazuje úplně někam jinam. Tentokrát až sem konc.
No. Teď se budu muset nějak dostat ke svý lodi. A zároveň určitě budu chtít možná tu vyhlídku. A ona už není v tom, ona už není jakoby v zakázané oblasti, takže si myslím, že teďka docela v pohodě, ne? Teď by se k ní měl dostat úplně easy. Je od nás nějakých 100 metrů, tempáři se pravděpodobně stáhli, když jsem jim tady toho wardropa, nebo jakže se jmenoval, sejmul. A zatím každého templáře, na kterého jsem narazil, se měl zabít ze vzduchu. Tak jo, kluci. Cože? Lítající templář, to snad ne. No výborně, co loot, to je jedna šipka, tak se mi to líbí. Tady asi nebudou nějaký symboly nebo něco takového na nějakých budovách známých a tak. Myslím si, že tady od toho upustili. Tak synchronizujeme toto malebné krásné městečko a půjdeme dál. Fragment se též hodí. Ale je tady popěvek nahoře, že jo? No a další cheat se aktivoval a synchronizujte 5 vyhlídek. Dobře. My jsme je zkusili z běhu? Ty brďo, my jsme je nedali z běhu. Co teď? Oh, Ježíš Maria, fuj. Jsme sejmuli civilistu, tak to bylo nepříjemný a nechtěný. Chlapec se nějak rozjel. Zdá se, že ten dřímající templář něm přece jenom se... Nebo začíná se drát na povrch. Ne. Ale zajímá mě opravdu ten zlom, kdy se to stalo. Uvidíme. Zatím se nestalo jako vyloženě nic, co by tomu mělo nasvědčovat, ale... Nevím, no. Každopádně jsme na svý lodi. A můžeme plout dál. Takže tady to musíme obeplout. Jo, doleva, potom jakoby hodně rovně a až sem. I have the manuscript. Great. Hope is waiting for you in Sleepy Hollow. Sleepy Hollow. Bezhlavý jezdec. Man Johnson hired to make that strange precursor box work. So what's the plan? Meet Hope. Personally one of Johnson's men. Get the box of manuscript to Franklin. So I'm a messenger then. Aye. See if this Franklin can figure out how this damn box operates. Stay with him. Oh, as far as we can tell, this man doesn't know about the Templars or the assassins for that matter. Oh, a simple task. For a simple man. Jo, takže v téhle době Benjamin Franklin ještě nebyl ovládaný jablkem, neboli úlomkem ráje, protože... Jestli si vzpomínáte na trojku, tak tam už ho templáři ovládali. Ale on samozřejmě o tom neměl potuchy. A co pak je tady tohle? Loď v plamenech? Já si teda mrknu, co ten symbol znamená. Abandoned ship, opuštěná loď? Co to je? Zase nějaká novinka námořní, tak to určitě prozkoumáme. Klasický popěvečky. No ale co s ní jako? Jako fajn, je opuštěná, ale... A nevím, to jí máme jako potopit, nebo... Já to zkusím, ale... Jo, aha, my jsme tam měli vlíst a pozbírat samozřejmě náklad, no.
Takže náklad je teď ztracený, protože jsme to potopili. Jasný, nevadí. Aspoň budu vidět už pro příště. My se spíš vydáme do ospalé díry, dámy a pánové. Možná tady bude i bezhlavý jezdec. Vidíme kotvičku. To nemyslíš vážně, že on 3 metry před molem hodí šipku do vody. Dobrej frajer. Tak, Sleepy Hollow. Nějací nepřátelé tu jsou, ale... není to tak zlý, zdá se, a... tady je někde truhlica, samozřejmě vemem. Nikdo po nás nejde, tak je to v pohodě. Ale ještě jedna věc, než se teda vydám k fešákovi, tak samozřejmě tohle je povinnost. Haleme se. Že by tady opravdu mohl být bezhlavý jezdec. Jsou tady dýně všude na tom. Dámy a pánové. Tady to ještě může být docela zajímavý. Dobře, máme našplhat 500 metrů. Další výzva Abstergo hotová. Nebo spíš Animu, ne Abstergo, pardon. No a teď už máme všecko od to. A hleme se, vlk šedý. Ten by se možná hodil docela. Olalalala. Trošku bychom to tu mohli počořit, co myslíte? Ale no tak, vylez z toho. Neříkej mi, že po tomhle nemůžu chodit. Aha, takhle to funguje, dobrá tedy. To je zajímavé. To je velmi zajímavé. Je tady jeden fragment až vzadu. Samozřejmě máme tady tavernu. Já si myslím, že to nechám. Tady vzeberu čestu, vemu to kolem vlka tohle. Tady česty a vrátím se k hlavní misi. Tak, tady na fešáka hvízdnem. Kde tento má spočítaný relativně hned. Tak, rychle pryč. A zkusíme najít toho šedýho vlka. Támhle je. Dobře, vlček nám hajá. To je dobře. No nebojte, zaživa jsme ho nestahovali. Crafting available, rope dart a... takže máme pravděpodobně pouzdro na šipky? To by se mi sakra hodilo, dámy a pánové. Jo, 5 dalších rope dartů. Super. No, tady jsou spíš nepřátelé, ale my tam právě potřebujeme jít, že jo? To je jako... nádhera. Tak a mapa je tady. Severní Atlantik 370-482. Aha, někde tady u stromu. Fajn. To je krásný. Ale když teda už můžeme mít tolik šipek, bychom čistě teoreticky mohli okrást tady pány.
Oni nám mile rádi nějaký ty zásoby dají, co? Ne, berserker darts plné. Rope darts. Tak to se asi týkalo spíš tady toho. Aha, už těp na laně. Rope je vlastně lano, no. Subocas. Co je tohle? Neříkejte mi, že to je ten vlk. A vedle. Ale dal jsem to. F. Sakru, vedle. Tak jo, útok číslo 2 bude. Jo, zandali jsme. Uvidíme, jestli 2 kůže na něco budou. Evidentně asi ne. Třeba později. Nicméně, ještě tady máme jednu truhlici. Která je schovaná tady někde, dobře. A ten popivek by taky nebyl marnej, když tak na to jako koukám. Ale ten je nahoře. Tak tam vylezu a budu se modlit, aby to nějak dopadlo. Dobře, popěveček máme. Jako drtivou většinu všech věcí tady v ostrově. Jedna aktivita, to bude asi ta hospoda. Každopádně máme sekvenci druhou, Fiat Lux. Jdeme. You're late. The sky is getting temperamental. That's not the only thing, is it? Master Franklin, sir. My name is Shay, and this is my associate Hope. William Johnson told us to give you these. Ah. Thank you, but I'm afraid I must delay my experiment. Delay it? Why? The army confiscated my lightning rods. They are essential to conducting the electricity I need to vivify your box. Master Johnson would not want you to have to wait. Perhaps there is something you can do then. Soldiers have been hauling things away all day. Perhaps they could tell you where they've taken my lightning rods so you could get them back. At your service, sir. Begin your investigation at the market near the docks. I will stay here and help with the preparations. Tak jo, máme najít odcizené předměty a nesmíme se nechat odhalit. I can barely conduct my research anymore. Everyone is having metal confiscated nowadays. Yes, yes. The army will melt it down and turn it into weapons. War is upon us. No, aha. So, Master Dobrá. Franklin, what is this? A Leyden jar. It temporarily stores power in the form of vitreous and resinous electricity. Really? What will you do with the jar when it is full? Ah, what will I do with all my jars? For this experiment, we will need an entire energy storage system. The many units fire at once, so I call it a battery. It should make your interpretation box operate. Fascinating. Okay. Tak snad už můžeme lívnout. Tak, zdá se, že budeme mít noční akci. Orlí pohled, to všechno známe. Na tohle bychom mohli hvízdnout. Jo, chytil se, hodíme si teda uspávací šipky a zároveň kudličky. To je ono. A kde je náš cíl? To je právě to, co potřebuju vědět. Oni by nás neměli vidět, ne? Nebo... Tady není zakázaná oblast. Tak, je to. The weather's getting worse. You know where the warehouse is, soldier. Aye, sir. How long do you reckon the English and Frenchmen fight? No, to nevím, proč jsem se teda takhle plazil, nebo plížil. Když tady v podstatě o nic nejde.
Teďka tady je nějaká oblast červená. Jo, já bych řekl, že on to stočí doprava, tady bude ta největší sranda teprv. A nikdo tě nesleduje, to si jenom namlouváš. No ale mohli bychom se dostat třeba sem konc, aby jsme mohli už pomaličku jednat. Dobře, ten vod smahnu, což je fajn. Wow, tohle bylo těsný. Nicméně prospínkej se. Čekaj, kde máme toho fešáka? Tady je. No, musím si dávat pozor, protože hlídky jsou úplně všude. Není to teda tak frekventovaný, ale... No, tohle musím uspat. Tohle musím uspat. Tak jo, tady to přelezem. Přelezem to. Co myslíte? Měli bysme. Dobrý. Super, a tamhle to teda máme vyčořit. No sláva. No teď hlavně opatrně, protože tady všude pobíhají strážní. No a chtělo by to, aby přišel blíž. Kdybych na něj hvízdnul, on by přišel ke mně. Bude asi moc daleko. Já bych potřeboval, aby přišel ke mně. Teď nevím, jestli ale furt platí, nenechte se odhalit, jo. Teď trošku riskuju. Ale mělo by to být v pohodě. Sleep darts, berserker. V klidu. Tejončo, přeběhneme si sem. A je to. I wonder what Master Franklin plans to do with these rods. Tak, hvízdnem. A je to moc daleko. Oh. The storms get worse. Better hurry back to Franklin. Tak. Máme se dostat k Benjaminu Franklinovi, tak teda dobrá. A tady je ta zamčená taverna, takže... Teda nevím, jestli teďka můžu výloženě odemčít, nebo ne. Tak pojď. To jsme ho killnuli? To jako vážně? Au, to bolet. Tak, fajn. Trošku se s tebou poperem. Nádhera. Ale no tak, lutni ho už. Teď to asi odemčít nepůjde, protože jsme v misi, tvrdím na to. Nesplavte, jo. To spíš asi nemáme plavat a ne splavat. To znamená dostat se tady nahoru. Tohle přeskočit. Tak, už bychom měli být mimo zakázanou oblast, takže relativně v pohodě.
Ale je právě ideální počasí na to, aby jsme mohli nabít tu skřínku nebo provést experiment, protože ty hromosvody teďka aspoň poslouží kloudně. Tak jo, Benjamine. Thank goodness. Quick. Help me with the rods. To docela riskujou chlapci, kdyby to teď prásklo. Probudí Frankensteina. Jo. No moc bych na to nešahal. Už. Wow. It's a map. Where is that? Portugal. Lisbon, I'd stake my life on it. Make yourself scarce, Jay. The militia will be here any minute. I'm sure they will have questions. What about you? I'm a devoted housekeeper. Right. Tak jo, vzpomínka třetí mise dokončena, nenechte se odhalit a neplavte, máme na 100%. Parádička. Takže skříňka nám ukázala vyloženě mapu světa. A myslím, že tam svítily žlutě dva body. Teď si nejsou jistý, 2 nebo 3, ale mám pocit, že 2. The nearest bureau is near Mount Vernon. Hope will be expectantly. Double assassination, nádhera. Jo, zase tady máme lítající stráže. Why not? No, ale když už jsme u toho, tak... Rychle odcestujeme tady na tohle místo. No, vida, už máme po bouřce. Tak tady máme truhlici, ještě tam je nějaký fragment a mohli bychom otevřít tu tavernu, že jo. Jo, collectibles 1, česta 1 a activity. To bude pravděpodobně ta aktivitka. Nicméně, ou. Nicméně truhlici oni si nechtějí nechat vzít. Žádný hold. Já jsem nezadržitelný, takže smůla. Jo, nějaký prašule se samozřejmě hodějí, protože upgradey jsou čím dál víc dražší. Co pak? Ajaj, už jsem přivolal víc stráží, než jsem chtěl. Doufám, že to stíhne, ti dva už běží. Jo, oni se mědí mezi sebou, to je pěkný. A já si myslím, že si s nima pohraju se všema. No a ještě další dva běží, to si děláš srandu, ne? Tak, pojďte kluci. Bude vás tu ještě hodně. Obrana prolomená. Jako fighty vypadají opravdu dobře. To je jako o tom žádná. Ten soubojový systém je opravdu hodně podobný té čtyřce. Což je bomba. A když už jsem teda zebral tohle, tak půjdeme k taverně a potom tady k fragmentu. Pravděpodobně tady bude asi zase nějaká ta bitka, řekl bych. Zmlátíme rváče. Dobrá. To je jako vážně. Takže mluvit a samozřejmě, jo.
Už to začíná. Jo, využijeme k tomu samozřejmě veškerýho možného vybavení, který je tady kolem. Takže stoly, sloupy, židle a tak dále. Nějaký informace za 2 kila? Já ti nevím. Nějak se mi to nezdá, ale tak můžu to zkusit, co to dá. Press further until the barkeeper can give you intelligence, jo? Aha. Takže ještě to asi nende. Tady si můžeme zahrát nějakou hru. Ale to nás teď konc nezajímá. Tady máme fragment animu, takže na něj vlítnem. Super. Takže ostrov bychom měli mít komplet, relativně teda, no. Až teda na ten progress further. Což evidentně se odemče něco až pozdějíc. A já si myslím, že to možná bude v ten moment, kdy se Shay stane templářem. Tak prostě na každém tomhle ostrově asi přibude něco. Asi tam bude třeba vražda asasína nebo něco takového, já fakt netuším. Ale myslím si, že to bude něco z toho. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí, vpravo nahoře bude playlist na celou tuto sérii, vlevo 2 poslední asasínské série. A v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Rogue se budu těšit. Čau.